Čau, já jsem Rus Mekka, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme video konečně z Helelátoru, ano, takže jdeme rovnou na to. Myslím si, že nemá cenu to nějak zdržovat, protože Helelátor už je plném proudu a já jsem ještě na něj nenatočil video. Každopádně hnedka, tak na začátek bych chtěl zmínit, že už máme prvního výherce o 125 houbiček, losoval se včera na streamu u Lukáše a je to tady hezky pan Tommy 1479, takže pokud na tohle video koukáš, tak se ozvi tady Lukášovi. Odepiš mu prostě na tenhle ten komentář, kde tě může kontaktovat. Další výherce se již brzy bude losovat u mě na kanále, takže pokud ses ještě nezúčastnil, tak určitě běž se podívat na video, kde máme již zmiňovanou soutěž. Tak jo, podíváme se na tohleto. Co to je za kódík? To vůbec nevím, co to je za kódík. Zkusíme teda, jestli funguje. A co nám to dá? Jo, je proplacen. OK, tak jsem zvědavý, co nám dá tenhle ten kód. To mě opravdu zajímá. Epic. OK, může být. A jo, super. Jinak začal jsem klikat docela aktivně všechny postavy, co tady mám, jo. Takže mám i Griffa. Tady mám Griffa. Tady na S8 mám Griffa, jo, a na té V2 taky. Takže teď se snažím hrát fakt aktivně, hlavně to chci klikat, ten kód se asi vezmu všude rovnou, ať to mám hotový. A dneska si vyklikáme trošku ten elevátor právě na naše Berkovi, ale na něj se musíme dostat. Nejdřív tady odklikám aspoň za ty tikety, nice, tady mám ten Epic, protože teď jich máte vlastně jenom 10, takže free to play si myslím, že bude těžký se někam vyklikat. Já to klikám free to play a řekl bych, že jsem na tom skoro furt a mám teprve 84. patro, jo, což mi nepřijde úplně dobrý a pozor, velký legendární kámen, ok, tak to jo, to si nechám líbit, to beru, tak ukáž, kolik bude. 1248, ok, dobrý den, to berem, to si myslím, že bude dobrý, 1108, 1080 mám dokonce, to tak to bude hodně statu, no jasně, 1080, tak já to hodím sem a, no, vůbec to nebylo špatný, tu sílu nám to jako boostlo pěkně, teď bych chtěl dát sílu na 60 000, pak pojedu výdrž a tu bych chtěl srovnat úplně na abych měl úplně stejnou sílu jako výdrž. A pak to prostě takhle postupně vylepšovat, abych měl stejnou sílu i výdrž. Myslím si, že na toho bara je to docela dobrý, to takhle mít. Takže to tak asi budu dělat. A na S8 nám padne co? Kámen na sílu, ok, dobře. Tohle chcem úplně, takže dáme hledat další kámen. A tady to taky vyklikám a pak už jdeme na toho Berka a tam do toho jsem i ochotný dát nějaký houby, takže zkusíme se dostat trošku vejš. To máme lepší odměny, protože tady bych chtěl hlavně to jet free to play a získat pokud možno nějaký ty houbičky aspoň z toho. A nechci úplně do toho sypat ty houbičky zase na zpátek, takže budu to klikat, ale prostě nic do toho dál nebudu. Jo, jsem momentálně 23., což je v pohodě si myslím. Tak a teď jdeme na našeho Berka, kde jsme tam na 78. patře a jsem ochotný do toho dát dneska třeba 50 houb aspoň. Ale kam to trošku posílili. Nejdřív to dáme do 400, vyklikáme si nějaký podzemko a pak tam ještě tak dáme třeba 20 hub, uvidíme. Tak jo, pojďme do 400 hub. Uvidíme, jestli nám to bude nějaký huby třeba vrátit zpátky, ale zatím se to moc netváří. Koukám, že to moc houby nedropuje. Tady goldy, to je úplně na nic. Vstupenka, ok, to je free, dobrý. Jo, houby na zpátek, dobrý. Ok, musíme počkat chvilku, pokračovat. Jo, ale dává to docela dost krystalů, jako 285 za jeden ten je docela v pohodě. To je docela fajné. Se dostanu aspoň trošku dál někam. Říkám, 400 necháme a zkusíme podzemka trošku a pak to ještě tak zkusíme. Tak a tak. Tak, jsme na 119. patře, můžeme si tohle vyzvednout. A jo, rovnou se točíme kolem, máme totiž 50 mincí.
Takže uvidím co, no, hala pěkný goldy jako. 193 milionů jen stočení. Proč ne? Beru, vylepšíme sílu. A zkusíme třeba pár tornád, jo? Myslím si, že by mě jako mohlo nějaký padnout. Takže zkusíme a uvidíme, třeba padne. OK, padlo, dobrý, jdeme dál. Zkusím sekat tornáda tak dlouho, dokud mě dvakrát po sobě toho tornádo nesundá, jo? Takže to je deal, to je deal, uvidíme. Nesundalo mě. Sundal mě jednou. Nesundal mě, OK, dobře, uvidíme. Kam tímhletím stylem jsme schopni se dostat. Pravidla jsou nastaveny. OK, zatím chce ještě, abychom to krmili těma houbičkama, dobře. Tak jo. Dokud to bude padat, tak já jsem jako pro. Dobrý. Říkám, dvakrát nás porazí za sebou a... a končíme. Tak, končíme. Protože nechci zase kvůli tornádům tam jako dávat nějak hodně hub. A zkusil bych tohle podzemky, jo. Tohle jako je datelný už jako dlouho. Jo, to celý závisí na tom, abych se utrhl ze řetězů, což je možný jako určitě. Takhle ne úplně. Nevím no. Tyjo, jakože... Co tohleto? Já nevím vůbec, jako do Luka. Do Luka se nemůže být úplně. No, světlý svět. Co tady máme? Tohle je Berk proti Berkové, no. To je takový jakože... No, jakože nevím no. Když on nám dá 10 rán, tak my jsme jako... Těžce báji, jako. A kdybychom dali mate, tak je to pěkný. No, takhle to není moc pěkný. Poslední houba tady na toho a jdem ještě dát pár hub na tady tu zdviž. Jo, aspoň to někam dotáhnem. Dvě houby nám padne na zpátek. Viděl bych to tak do 350, víc hub. Tam dávat fakt nechci, chci si nechat něco. A pak už to budem free a myslím si, že... Co jsem tak počítal, tak když vás to hodí každý den o 20 zpátky a pojedete free a budete se snažit fakt využívat všechny tikety, tak si myslím, že se každý den i free dokážete posunout aspoň o 15 pater. Takže když si pak spočítáte, kolik dní ten elevátor ještě bude, tak si myslím, že to je v pohodě. Že zase nepotřebujeme se dost, že pak bychom to stejně už nedávali a... Myslím, že takhle to bude v pohodě. Tak poslední 10 houbiček tam dám a pak už si to nechám, protože chci tady na té postavě ještě ty houby aspoň chvilku mít. A nechci to tam hodit všechno, ale 408 krystalů za souboj, to už je krásný. To je fajn. To je dobrý. Tak, poslední... Cože? Já jsem mě porazil. To jsem neviděl ještě, OK? Každopádně je to dole, máme 155. patro a jak tak koukám, rázem jsme měli čtvrtý střechu. OK? Dobrý jo. Dobrý, necháme to takhle. Dneska tady padlo 78 houbiček, což je na můj poměr docela hodně. Takže doufám, že to oceníte pořádným lajkem. A já se potěšuju dalšího videa. Mějte se krásně. Další teda vyhlášení vítěze bude v jiném videu, takže určitě buďte připravený a zapojte se ještě a mějte se krásně a u dalšího videa čus, haha!